Teď se nacházíme na vodním díle Nechranice a dneska se domontovávala druhá polovina klapky bezpečnostního přelivu. Ta samotná konstrukce té klapky váží bezmála 70 tun, hradící uzávěr hradí šířku 15 metrů, drží vodní sloupec o velikosti 5,5 metrů. Těleso klapky je podpíraný 4 hydraulickými válci. Bezpečnostní přeliv na Nechranicích má 3 pole. Střední pole je segmentový uzávěr. Levé pole jsme dělali mezi lety 2018 až 2021 a pravý bezpečnostní přeliv, který jsme dneska domontovávali, už děláme druhým rokem a letos bude dokončen. Ta klapka je instalovaná na bezpečnostním přelivu a její funkce je pro převádění velkých povodňových toků. Pokud hladina v Nechranické přehradě vystoupá na určitou kótu, která už je kritická, neregulovatelná přes malou vodní elektrárnu, tak se postupně začnou sklápět jednotlivé bezpečnostní klapky přelivu. Těleso klapky je svařenec, svařený převážně z konstrukční oceli jakosti S355 a veškeré funkční čepy jsou z korozivzdorný nerezový oceli jakost 1.4301. Nejtěžší na samotné montáži tělesa klapky je navedení jednotlivých dílců, které jsou připevněný ke speciálním kolejovým podvozkům na samotnou montážní kolejovou dráhu. Tahle specifická věc vyžaduje opravdu preciznost, nechvátat a jedná se opravdu o milimetrovou práci. Po dnešní montáži bude následovat spojení obou dvou polovin, svaření do sebe, oprava bezpečnostní povrchové úpravy a do podzima budou dodělané veškeré betonářské práce, co se týče paty přelivů, a potom přejdeme k suchým a mokrým zkouškám, tak aby bylo možné dílo bezpečně a funkčně předat.